Posaďte se na dál. Kolik kořen tam je? Tak ho pokácíme, no! Nikde nemá! Koře! A ty no pojďte! Ty jsi problematický. Ty jsi vyložený problematický. Už potom. Nevím, my jsme problematiční, ať ho tu někde, no. Tohle, hej! Tak. A co si půjčí? Ale! Vidět? No vidět? Ty nemáš. Co budeš dělat? Nevím, Ty máš... Ne, ta slečna, co mu sebrala, to Chystá se asi tancovat, jak je krásný. Tak si to tam ne.